Advokát a rozhodce Martin Meissner, místopředseda České advokátní komory a předseda sekce pro rozhodčí řízení. V představenstvu se chce věnovat digitalizaci právních služeb. Doktor Martin Meissner je mým dnešním hostem ve studiu Legal One v Praze na Děkance. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, jaké jsou vaše hlavní priority jako místopředsede Čak? No, tak ta úplně nejhlavnější priorita je, aby to dobře fungovalo. Že jo? To znamená, že to není tak, že bych měl vytyčený slepě nějaký jeden cíl a všechny ostatní nevšímavě míjel a snažil se toho prosadit. Těch úkolů je pro nás, pro všechny celá řada a s chodou okolností mám některý, některý na starosti. Vy jste tady se zmínila o digitalizaci. To je strašně zavádějící, zavádějící slovo. Zní to jako kdyby dříve eh, jsme se s počítačovými a informačními technologiemi vůbec eh, jaksi nezabývali a mělo by dojít nějakému ostrému střetu, hej, že by jsme se zřekli před Bohem všech papírů a nadále dělali všechno správně jako v 21. století. <těk> to je velmi naivní pohled. Jedná se o to, abychom informační technologie využívali tam, kde je to nejúčelnější, abychom to nedělali za každou cenu. A když říkám za každou cenu, tak mám na mysli samozřejmě i tu finanční stránku, protože všechno stojí peníze a a advokátní komora hospodaří z prostředky advokátů a nedostane nikoho než od advokátů ani haléř. Takže v tomto případě ano, tedy znamená to, chtěl bych, aby to dobře fungovalo a abychom informační technologie dobře využívali tam, kde to má smysl a naopak jenom proto, že jsou to informační technologie, nemusíme nezbytně spát všude, abychom si připadali světový. Takže ta digitalizace je jednak v tom, že samozřejmě musíme se starat o informační systém komory, do kterého jsme investovali. Chceme ho účelně a bezpečně využívat a samozřejmě bychom rádi řadu činností jak si technologicky posunuli tam, aby bylo možné například některé záležitosti vyřizovat distančně, tedy online, laicky řečeno z vašeho smartphonu. Nicméně dálkový přístup do jakéhokoliv systému je sice pohodlný, ale výrazně zvyšuje nároky na zabezpečení toho systému, zejména proti neoprávněnému přístupu průniku, průniku, nebo jak se říká, heknutí. A my tam přece jenom se staráme o osobní údaje, o údaje advokátů, a, takže bychom byli rádi, aby ta data zůstala bezpečná. Další věc, která je, po které se hodně volalo, bylo umožnění distanční volby do orgánů komory, eventuálně hlasování o různých problémech, které advokáty zajímají. To je trošičku složitější otázka, protože když se bavíme o volbách do komory, tak důvod, proč na sněmu není 12 000 advokátů, ale zpravidla něco přes dva, není proto, že by se nemohli dostavit nebo nebyla dostatečně velká místnost, ale kvůli tomu, že je to až moc nezajímá. Což je mě upřímně líto. No, distanční volby mají v sobě vždycky určité riziko manipulace, napadení a tak dále. Takže to je další argument, se kterým je třeba pracovat. Já sám osobně nepocituju úplně um, mučivou potřebu se účastnit všeho distančně, pokud to není nezbytně nutné. A jednou za čtyři roky na ten sněm rád přijdu, ale rozumím tomu, že ať už kvůli věcem, jako byla pandémie, nebo vůbec s ohledem na změnu životního stylu našich kolegů a chuti své věci vyřizovat takhle, by tato možnost měla být minimálně legislativně možná. Takže to je jako je další věc, digitalizační. No a samozřejmě advokátní komora se snaží, byť to nemůže sama zařídit, aby byl učiněn nějaký zásadnější pokrok v digitalizaci justice, ať už se to týká online soudních jednání, anebo hlavně dálkového přístupu do elektronicky vedeného spisu, kde jsme tedy bohužel zatím moc nepokročili. V rozhovoru pro advokátní deník jste řekl, že byste komoře přál, aby se o její činnost zajímalo více advokátů. Co proto teď můžete udělat vy jako místopředseda? No, konkrétně já jako místopředseda nevím, jestli úplně přesně Uh, je to jenom na mě, ale my se všichni snažíme přiblížit advokátům to, co komora dělá a snažíme se, aby to, co děláme, jim připadalo smysluplný. Jestli se nám, nám to daří nebo nedazí, nemám ponětí, jo? ale uh, líp, to neumíme. líp to prostě neumíme. Takže v tomto směru... To vidím asi jako jedinou jedinou věc. No. Jestli eh, k tomu může přispět to, že budeme vidět častějíc eh, v regionech, je otázka, minimálně se o to budeme snažit. Před posledními volbami do představenstva České advokátní komory v říjnu 2021 jste figuroval jako možný kandidát na předsedu. Máte ambici se jim stát příští rok, kdy se v polovině volebního období znovu volí předseda? No, abych řekl pravdu, tak jaksi ambice podobného druhu nejsou úplně to, že bych se v noci odkopával tím, kdy jako už budu předsedán, nebo kdy získám takovou či jinou funkci, která určitě v povaze nemám. Takže pokud jsem vůbec někdy někam kandidoval, tak je proto, že jsem k tomu byl vyzvan, a byl jsem o to požádán. Ale sám sebe úplně jako v tom nebo na tom trůně české advokacie nevidím. Já jsem rád, že jsem představenstvu a má možnost přispět k tomu, že se některé věci posouvají, třeba kvůli tomu, že se v nich víc orientuju a dokážu to nějakým způsobem srozumitelně vysvětlit. Ale jestli budu usilovat o to, abych se stala před sebou, předsedou, spíš o tom pochybuju. To by musela být nějaká naprosto zásadní zásadní potřeba, ale spíš ne. Spíš ne. Advokátní komora podporuje Ukrajinu, odsoudila porušení mezinárodního práva. Jak vy osobně vnímáte aktuální situaci na Ukrajině? No, tak jsem musím chvilku dělat slova, abych nesklouzl do jazyka lidového a, a tak dále. Pro mě osobně samozřejmě je to naprostá nehoráznost a Myslím si, že potřeba pomoct, je potřeba se vůči tomu vymezit. Hlavně mám pocit, že musíme něco dělat a ne o tom jenom mluvit, ale je to hrozný a je to blízko. Tolik Martin Meissner, místopředseda České advokátní komory. Děkuji za rozhovor. Pěkný den. Pěkný den.